Tak, ještě vás zdravím jednou, ahoj. Teď už z jiného místa, tady se můžete podívat na nádhernou panorámu za mnou. Byl jsem si tady dodělat to místo, o kterém jsem vám vyprávěl už dřív. A myslel jsem, že ještě nahodím echolot, ale už se mi nechce, jsem zničený, zase jsem tahal kameny, vidíte, jaký je tady podloží. Takže už jsem ji zde nahazoval. Tohle to dávám jenom jako dotočení, pokud se mi to povede spojit dohromady, tak aby jsem se s váma rozloučil, takže jenom z toho důvodu jsem teď na chviličku zapnul. Musím se nalodit, naučit ještě s nastavením manuálního režimu tou kamerou, protože jsem si všiml, že když natáčím na automat, tak jak to má dvě čočky, tak to prostě v těch místech, kde je jedna a druhá, tak to nechává čáru a není to moc hezkýho. Takže to vypadá, že každý video budu muset přenastavovat tu expozici, nebo jak se tomu jmenuje, víte, že já vždycky točím jenom na manuál a na telefon, ale budu muset přenastavovat tu expozici tak, aby to pozadí nebylo buď to hodně přepálený, nebo hodně tmavý, ani nevím, jak to bude teď. Kontroluji si to na telefonu, tak snad to je nějaký tak hezký, takže to je všechno z dnešního dne. Doufám, že to vydám ještě dneska, nejhorším to vydám zítra. A mějte se hezky, možná o víkendu pojedu něco zkusit někam hodit už na rybu, nebo uvidíme. Náš parťák vlastně Martin Količ, ten dneska odjel na Labe chytat, tak doufám, že se mu povede, je to vlastně náš nový čtvrtý tým. Kdo nás sledujete, tak víte, že Količáci, rodina Količáci nás hodně podporuje. Takže tomu držím palce, Marťas, a vy ostatní se mějte hezky a někdy od vody zase čau, ahoj, těpérok.